Tak co, jaký to bylo? Dobrý. Dobrý? Ukáž. Neukáž, já vás natáčím, vy ukažte. Tak šup. Vylezte z těch saní a jdeme nahoru. Pojďte, pojďte. Ti říkám, že to natáčím, já ti to pak ukážu. Ale a kdo bude tahat sáně? Kdo bude tahat sáně? Smráci? Šup, taháme sáně. Já vám pak pomůžu, až to půjde nahoru, jo? Teď dokud jsme tady na rovince, tak taháte vy, jo? Pojď, Jole, pojď. Pojď, taháme sáně, šup. Tak taháme. Taháme sáně. Kapitán Lála zůstal sama tady. Lálinko, tahej dobře. Uměj to. Co vy tahači? Husky pes 1, husky pes 2. Jo. Jde vám to? Dobře. Tak ještě kousek. Ještě kousek. Ještě kousek, pojďte. Hele, tahej sebe, aby jsem tam tahal ani já. Šlapejte, šlapejte. No tak. Co je, Jole? Ty jsi to už dal? Ty jo, kdo to je? To prosvištěl tam. To je Jirka. Ale podívej se, Anička to tahá sama, nechceš jí pomoct? Tak já se jdu připojit, takže vypínám.